Partnery podcastu Čistý střed jsou Wotadart, SKCZ a Vincent. Šipky a šipkové příslušenství přesně pro tebe. Příjemný dobrý den všem posluchačům podcastu Čistý střed. Máme za sebou další turné European Tour Players Championship a normálně by to s Karlem Irákem bylo takové skoro až nudné povídání s pár vtipy o tom, jak se to vlastně hrálo. Ovšem, vzhledem k tomu, že Česká republika zažila svého prvního čtvrtfinalistu na Players Championship, bude to mnohem zajímavější. A já jsem velmi rád a velmi postěn, že v našem virtuálním studiu, kromě Karla Iráka zdravím také Karla Sedláčka, tedy nejprve Karla Sedláčku. Hezký den. Ahoj, ahoj, všichni zdravím. No a teď samozřejmě i Karla Vyrákovi, i tobě, Karla, pěkné kuropení. Petře, i tobě, i posluchačům a především z Kájovi, který tady svítí z Lejka, to je krásný. A že diváci, posluchači, vlastně už ti diváci tady na YouTube, vy tady nevidíte ty naše tři kolonky, tady mi svítí zlejka je to nádherný, takže já jsem rád, že mu můžu takhle nadálku popřát pěkné kuropění a samozřejmě tím dobrým začneme, ale my vám to pěkné kuropění zase zkazíme a to právě ve chvíli, kdy budeme s Petrem Hajsem v dnešním podcastu rozebírat nová pravidla, co se týče kvalifikací na European Tour, ale to si necháme až na potom, takže pěkné kuropění všem a Petře, předávám slovo zpátky tobě, můj úvod tentokrát bude dostačující v této délce. Děkuji a pojďme tedy rovnou začít turnajem Players Championship 6, který v podstatě v našem podcastu by normálně přišel na řadu téměř až jako poslední, jelikož se odehrál až toto úterý. Ovšem muž, který spolu s námi dnes sedí ve virtuálním studiu, Karel Sedláček, došel až do čtvrtfinále. Bylo to první čtvrtfinále na Players Championship obecně v podání českého hráče. Tak Karle, Tedy sedláčku. Jak vnímáš, ještě teď s odstupem dvou dnů ten velmi dobrý úspěch? Já si ze začátku ještě vyzkouším teda to pěkné kuropění, to se mi docela líbilo, takže to je super. A ještě jednou teda zdravím. A jo, tady na mě mává manželka Kajíčka, že vlastně jsem do štvrtce finále se dostal díky ní, poněvadž poprvé se mnou vyrazila na turnaj Players Championship a samozřejmě tam úplně neskutečně jako dodávala tu energii a pak teda vlastně zmizela a prohrál jsem, takže to ještě mám se dořešit, ale jinak úplně super. No jestli do toho můžu skočit, tak pokud vím, tak tvoje žena zmizela vlastně z haly v Letňanech, když si hrál s Kalenem a pak si vyhrál. Takže těžko říct, jak to teda vlastně funguje, že? No, vlastně ona takhle mizí vlastně pořád. Ona vlastně mizí, ať vyhrávám nebo prohrávám, a ona vlastně pořád mizí. <laughs> Budeme ji asi muset nějakým způsobem udržet, tak stačí si k tomu pustit podcast a to nikdo nikam nikdy nezmizí. A doufáme, že nevezíte spolu s námi ani teď. Já bych rád asi šel po stopách celého toho turné. Začnu samozřejmě prvním kolem, protože tam už to musíme si asi všichni tři přiznat. Vypadalo chvilku na to, že si společně povídat nebudeme. Daryl Pilgrim velmi výrazně Karlo Sedláčkovi zatopil. Byla z toho nakonec výhra 6-5 s průměrem přes 101 bodů. Tak Karle, ideální začátek pro tebe. Jak ty to třeba vnímáš? Je pro tebe lepší začít zápasem, ve kterém tě soupeř doženáš do toho jedenáctého legu, nebo naopak si rád, že postoupíš třeba s průměrem 85, ale jsi v tom, si v tom dalším kole, kde už máš nějaké prize money? Tak za mě ten začátek je prostě nevyspytatelný a já už jsem strašně těch zápasů právě zažil, tím, že to gradovalo až v tom jedenáctém posledním legu. a ať už úspěšně pro mě nebo pro soupeře, bylo to prostě vždycky jako na hraně a teďka se to zase vlastně ukázalo, jak křehká ta hranice je prostě mezi tím úspěchem neúspěchem, protože samozřejmě i po prvním turnaji v tom pondělí jsem se cítil docela dobře, padalo mi to tam, ale prostě promrhal jsem jeden lek tři šipky na double a byl jsem z turnaje venku a v to úterý to de facto mohlo dopadnout podobně nedal bych jednu šipku a Daryl by mi to tam seknul a, a, mohl jsem jít taky na hotel a, a, byl vlastně po všem, takže je to prostě, je to strašně těžký a já si nepamatuju už strašně dlouho, že bych jako vyhrál zápas s nějakým průměrem třeba pod těch 85, já většinou mě tam držím se kolem ty 90 a, a prostě většinou to ani jako nestačí, takže co se týče tohohle, tak někdy to je prostě krutý, ale samozřejmě to je pro všechny a tím ta kvalita jde nahoru a je to čím dál lepší a lepší. Já bych se chtěl ještě zeptat, že do toho takhle skočím, protože ono to tak nevypadá, ale Karle, my s tebou i s Adamem prožíváme právě s Petrem Hajsem všechny vaše zápasy, i když nejsou streamovaný prostřednictvím právě Dart Connectu. A teď už teda se přiznám, že jsem měl připravenou zprávu Messengeru pro Petra, ve které bych prostě jenom napsal, já se poseru protože Karel Sedláček hrál prostě průměr nějakých 105 a rozrovna narazí na Pilgrima, který jeho shodou okolností čirou náhodou hraje taky. Když si vlastně minul na ten půl na vítězství a pak si to musel dohnat proti servisu. Takže to bylo, to bylo něco neuvěřitelného a chci se zeptat, jestli v tuhle chvíli se ti promítne v hlavě to, že, že vlastně teď máš o ty tři šipky víc a jestli to v tobě jako něco změní, no? protože přece mě to těší tak zrovna v tuhle danou chvíli e, jsem se cítil jakoby dobře a naopak jsem cítil, že ten e, stres a tlak bude větší na derilu, který prostě začíná. A někdy to je svým způsobem trošku nevýhoda mi ty tři navíc, protože do nich investuješ tu energii veškerou a třeba ti to první kolo nevíde a o to se jako utrhne celý ten poslední lek a potažmo celý zápas. Takže cítil jsem se docela dobře. E, říkám, za poslední dobu jsem těch zápasů 6-5 sehrál strašně hodně a a jako věřil jsem si do poslední šipky a naštěstí to taky do, dopadlo, ale, ale říkám, je to strašně ošidný a říkám, mohl jsem balit kufry a mohli jsme mazat domů prostě po prvním kole. Já bych jenom krátce vlastně si dovolil citově, citovat sám, sám sebe, ne tentokrát výjimečně, ale citovat tebe, protože tvůj výrok zní tři šipky navíc, to je 180 bodů. Jasně, to je pravda a já bych do toho ještě chtěl tedy v rychlosti doplnit. Našel jsem si statistiku Derla Pilgrima, protože my se o tom tady často bavíme, že hráči, kteří nečasto tak hrají tak vysoké průměry, tak najednou proti našim se schopí k neuvěřitelnému výkonu. Deril Pilgrim jeho průměrný průměr za posledních 12 měsíců je na 92 bodech. Takže skutečně možná bych i skoro citoval i tvou zprávu, tedy Karle, kterou si měl ke mně napsanou, naštěstí si ji nemusel poslat, i když ono pravda, kdybychom si povídali o tom, co mi občas posíláš, tak... <laughs> to dáme právě do těch specialit na Hero Hero, který ještě nemáme, že? Je to tak, k tomu se musíme teprve propracovat. Ale propracovat se musíme také k dalším zápasům, protože než se dostaneme také k tomu, že do druhého kola postoupil i tvůj spoluhráč z reprezentace Adam Gavlas, tak pojďme na další kolo Karla Sedláčka, kde byl Ryan Mikl a tam se musím dostat ke své první trošku tematické otázce. Jak moc velkou roli hraje los, protože Ryan Mikl a také štěstí, protože Ryan Mikl porazil Majka Dedekra, jednoho z těch hvězd nastupující generace, tak jak moc hraje podle tebe roli štěstí a zároveň los? Ale tu roli to hraje samozřejmě obrovskou, protože tam kolikrát přesně takhle to vyjde, že Rádo by papírově je slabší, soupeř odstraní toho těžšího hnedka v tom prvním zápase. Všeobecně ty nejlepší hráči jsou nejzranitelnější na úvod toho turnaje, když prostě ještě nejsou úplně rozjetý, nejsou v tom laufu, tak tam je ideální na ně zautočit a vyřadit je. Pak už to jde prostě čím dál tím hůř. To je prostě, to je prostě daný, takhle to tam prostě funguje. A tím pádem, že Ryan Mikl postoupil a, a vyřadil vlastně Michael Dekra, který je schopný zahrát perfektní šipky. Já myslím, že na mě vymazal snad 6-1 nebo 6-2 mě naložil ve docela jako svižným, pěkným zápase, ale měl skvělý, skvělý, závěry, ale to je jenom tomu odboču. Takže ho vyřadil a šel jsem na něj. Na něj jsem samozřejmě věřil, protože poslední zápas jsem s ním vyhrál já a sice to bylo zase pro, pro změnu 6-5, Mimochodem ten předtím, den předtím vlastně jsem s ním prohrál já 6-5 a to jsem, minul zavření na devět šipek a nedal jsem tři šipky na vítězství, ještě jsem prohrál 6-5 a hnedka druhý turnaj, druhý den jsme znova nastupovali a tam on minul tři šipky a já jsem vlastně zavřel a šest jsem vyhrál já, to bylo na podzim. Takže věděl jsem mu, co jde, ale věřil jsem si na něj a tak on, on docela dělal chyby a já jsem pořád držel nějakou tu linii a, a dotáhl jsem to do konce, když jsem tam možná měl nějaký výkyv, ale v pohodě jsem si to jako dokázal ještě opravit a ten zápas jsem dotáhl v pohodě do vítězního konce. Já na to ještě navážu, protože v tvé části Pavouka v té úplně poslední osmině vypadly v prvním kole také Denino porta a Peter Wright a to znamenalo, že ve třetím kole jsme pokračovali dál a tam najednou z ničeho nic čekal Steve Beaton, což na první pohled velká legenda. Mm. A ten zápas byl také dlouho vyrovnaný, dokonce se dostal až do stavu 4-4. To by se potom podařilo zavřít 16. a 14. šipkou a ten zápas vyhrát jak moc třeba Steve Beaton reaguje na takovéto zápasy, už se ví, že končí kariéru a myslím si, že oba jste velmi pověstní extrémně přátelským přístupem, tak jak moc to tedy Steve Beaton vnímá ten zápas, jestli tě objal po zápase, pogratuloval ti nebo naopak, ještě stále třeba má v sobě tu soutěž, byl naštvaný z té prohry? Tak jako o Steve'oji opravdu musím říct jenom, jenom to dobrý, protože uh, už jsem měl možnost, uh, já myslím někdy někdy z, teďka nevím, jestli teďka to bylo už z jara, pardon, teďka vlastně v zimě na těch prvních playerskách v nebo na podzim, tak jsem měl možnost s ním jet i taxíkem vlastně z hotelu na halu a, a ty se mě vyptával na různý věci jako o České republice a, a takové ty zajímavosti a docela to byl takový přátelský rozhovor a samozřejmě velice uznávám, je to prostě obrovská legenda a když jsme se potkali u Terče, tak tak jsme si samozřejmě boběli, popřáli jsme si jen to nejlepší a ještě jsem tak říkal, že mám tu čest zahrát vlastně z žijící a hrající legendou tak se jen tak Steve jako usmíval a pak jsem se ho jen tak ještě zeptal vlastně, Steve vlastně jak dlouho ty hraješ? A on se tak zasmál a říkal mě, strašně dlouho. <laughs> Takže to bylo jako velice úsměvný, ještě vlastně před zápasem a samozřejmě já jsem byl docela, ten zápas, jsem si myslel, že mám pod kontrolou, ale já jsem třeba minul dvě šipky na dublu a najednou Steve zavřel 112, říkám, a nepouštěj ho, nedělej chyby, tak zase jsem tvrdě bojoval, ale bych nějaký lek uhrál, zase jsem tam minul něco a oni zase zavřeli, já nevím, 110 nebo něco takového, já jsem říkal, prostě, samozřejmě vím to od těch hráčí, že to umějí udělat, o to víc to chci zavřít, ale nepovede se to a ten hráč prostě nekompromisně trestá, jestli to je Steve Bitten, anebo to je někdo, kdo je na hostu to, toho žebříčku, je to úplně jedno, tam prostě nedáš a většinou opravdu dostaneš, takže byl jsem rád, že jsem ten zápas vyhrál a Steve pak nedal vlastně na 76, on hodil 60 při tom jeho servisu a dvě šipky minul na w 8 já jsem to vlastně zavřel, ale bylo vidět, že samozřejmě to mrzí, ale ale popřál mě hodně štěstí do dalšího kola, je to opravdu exkluzivní hráč a super gentleman a mám mu jako rád, je to prostě veli, veliká šipková kapacita. No já do toho skočím, protože vy kromě té přátelskosti u máte ještě společný to, že v podstatě oba dva alespoň nějakým způsobem sportujete, o tobě se ví, nebo ty, Karle, říká, že, že chodíš plavat. Pokud vím, tak Steve Beaton ještě nedávno, možná ještě teď běhá maratony, takže byste mohli třeba Jestli někdy pověsíte oba dva šipky na hřebík, tak zkusit třeba Ironmana. No vidíš, to mě ani úplně nenapadlo, ale nakonec proč ne, že jo? Já jsem pro každou špatnost, ale samozřejmě plánuju jen tak pověsit šipky ještě na, šep, na hřebíček, jo. Takže u mě to doufám ještě nějaký ten pátek potrvá. <laughs> no to mě samozřejmě doufáme taky. No, já se, já se, tedy druhého Karla tolik neptám, protože já se úplně upřímně za nás oba přiznám, že jsme v tu chvilku natáčeli videa s Aničkou Otavovou, to určitě můžu prozradit. Takže, nebo Karla, chceš k tomu ještě něco dodat? Je strašně složitý, že ty teď jako těžko říct, na který u Karla zrovna mluvíš. No. Na tebe právě, protože tak říká, že jsme natáčeli videa, ne? Tak... My jsme spolu natáčeli videa, ale já jsem přece jen po očku stíhal sledovat aspoň ten Dart Connect, takže ve chvíli, kdy jsem v Aetu oznámil, Karel vyhrál, tak i Petr Hays, i Anička si oddechli a mohli jsme v klidu pokračovat v práci. Pak ten poslední zápas už jsem viděl na streamu, protože tam konečně byl pro boha živýho. To je další věc, kterou bychom s Petrem Hajsem rádi PDC vytkli, ať vás prostě častěji dávají na ty streamy, protože my vás prostě chceme vidět. Do toho bych jenom skočil s těma streamama. Já jsem jednu dobu, mně právě přišlo, že co zápas, tak jako mě na ten stream dávají. Takže to bylo až docela... neříkám, já to mám strašně rád, takže jako pro, mě, pro mě to bylo jako dobrý, ale jsem si říkal, že je takový nespravedlivý, že tam je takový hráčů a, a nějakého tady zlýho kajíčka tam jako dávají jako by furt jako na odiv. Takže za mě jako super, ale teďka jsem naposledy jsem myslím, že hrál snad někde v Lestru proti Lukoj Hamprýsoj. To byl tak poslední streamovaný zápas a teďka jsem dlouho nebyl. Takže, takže dobrý, já jim to tam připomenu, že ale ono i těma samozřejmě výsledkama se pomalu kup, jako budeš připomínat dobrýma. Takže ono to je jedno s druhým. To určitě, ale teda když ty si se sám takhle nabít, tak se nabízí otázka, vnímáte v tom nějaký rozdíl, jestli hrajete na streamovaném nebo nestreamovaném terči? Přece jenom my jsme s Petrem rozebírali v podstatě některý hráče, který jsou radši před divákama a který hrajou prostě líp on the floor a když u toho vlastně nejsou vidět, tak jestli třeba ty sám vnímáš nějaký rozdíl, nebo vlastně já nevím, jak, jak to totiž funguje. Víš, jestli, jestli víš, že hraješ na streamovaném terči, nebo se to rozvíš potom, a jestli se pro tebe něco mění, tohle informace. Probíhá to stylem, když se zahajuje turnaj, tak vlastně rozhodčí vyhlásit dneska už čtyři streamované terče, které už vlastně běžej, myslím si, možná od tři čtvrtka, nebo od čtvrtky vlastně minulý sezóny, nebo možná od začátku. Jinak byly vždycky dva, teďka už jsou čtyři. Rozhodčí nahlásí zápasy, první čtyři úvodní zápasy na každém tom streamovacím trči. Takže tím to vlastně se odstartuje. A pak už je i na rozočí, že tě třeba vyberou už ten pátý zápas, že už si tam můžeš třeba zahrát, takže už to tam trošičku jakoby kombinujou. Ale... Já myslím, že za mě je to takový, vlastně hraješ na ty hale, hraješ jakoby v kojích, jasně, v klidu, ale třeba konkrétně v tom Německu tam nejsou ty rozhodčí místní úplně jako 100%, oproti ty Anglii to prostě tam to je neskutečný, tam ať stojí ten, onen nebo kdokoliv, tak prostě to tam švihá ty počty, že to je bez nejmenšího jako zaváhání. V tom Německu kolikrát i ten hráč musí to rozhodčí trošku popohnat, trošku nasměrovat, trošku mu poradit. Není to úplně ten stop pro komfort, který by si člověk připravedl představoval, když když jdeš na ten streamovaný terč, tak tam prostě rozločí, který to doslova koluje a ty seš i takový dobrých rukou a je tam o trošku, vlastně je to nahale postavený ty, ty jako jí kukaně, když to řeknu, se závěsama a je tam takový klid, je to takový odlučněný a je to jako strašně, strašně příjemný a, a, mě to teda rozhodně vyhovuje a, a chci se tam jako samozřejmě vždycky a něco tam vymyslet, takže za mě v 95% to je jako pro mě dobrý. Někdy se stane, že se úplně člověk necítí a nechce řeknu, udělat si o studu nebo něco tam podělat a není to úplně není to, úplně to vončo, necejtí se komfortně a třeba děláš daleko víc chyb, než bys dělal tam někde v anonymním koutě, kde tě jako nikdo nesleduje, ale z, u mě to je fakt tak 95 na 5%. Mhm. Takže vlastně čím víc budeš hrát na streamovaných terčích, tím lepší výkony budeš podávat. Za mě si myslím, že jo a pro mě samotného to je vždycky prostě jako hnací motor a prostě to nakopávka, jo, pojď prostě pojď se předvíz, pojď něco tam vymyslet a pojď něco ukázat. Takže za mě, za mě určitě pro mě lepší. Když už do toho teďka zase na chviličku vstoupím i já, tak se zastavíme hlavně u zápasu TOP 16, protože tam jako bys už, tedy Karle Sedláčku v tomto případě, spíše už čekal, že se na ten stream konečně dostaneš a trošku se srozehříval, protože v utkání 99 průměr vítězí nad Dylanem Slavinem 6-2 a hlavně věc, na kterou jsem chtěl upozornit mezi pátým a sedmým legem čtvrté, čtvrté a čtvrté kolo, dvakrát 12, jednou 11 šipek, tak já nechci úplně říct, kde se to najednou bere, protože jsme to mluvili o tom, že ty průměry kolem 90 tady neustále jsou, ale myslíš si, že třeba konečně tento turnaj dokázal i tobě samotnému, třeba v hlavě, že jsi schopen tenhle průměr hrát v každém zápase téměř a skutečně do těch čtvrtfinále docházet častěji a pravidelněji? Já prostě věřím a vím, že to jako někde ve mně samozřejmě je. Jsem schopný takový šipky produkovat neříkám, že úplně každý zápas, ale prostě většinu těch zápasů a vlastně na okruhu se pohybuju posledních pět let a vždycky jsem od začátku tvrdil, že je potřeba hrát, hrát, jezdit, hrát, prohrávat, prostě to tě učí nejvíc, otřískat se a ty výkony prostě půjdou nahoru a to, ale někdy na to nemáš ani tolik času, protože ta špička je prostě neskutečná a nejenom ta špička, ale opravdu těch 128 hráčů, který tam nastoupí do toho turnaje, tak každý jednotlivý hráč z těch 128 tě je schopný prostě tam jako na tom trči povodit, když nebudeš hrát a nebudeš zavírat, tak prostě jdeš od válu, ani nemrkneš, to je prostě daná věc a já jsem s Dylanem odehrál vlastně jednu kvalifikaci na European Tour loni a Dylan tam porazil 6-3, si myslím 6-2, 6-3, docela mě naložil, mě to vůbec nevyšel ten západ a je to můj parťák z týmu a my jsme to měli, myslím, že 2-2 a byl to takový jako nahoru dolů a já jsem si říkal prostě ne, já chci hrát prostě dál, chci si zahrát další zápas a vůbec jsem si neuvědomil, že jsem, keď sám trošku jsem si to uvědomil, měl jsem tam 81, hodil jsem 5-7 odrát, 2 byl, byl 12, zavřel jsem třetí šipku, říkám dobrý, další lek jsem měl 140, 140, 140, 57, double 12 a vůbec jsem se neudomil, že jsem ještě tu 12. šipku dal jako předtím, ale, ale jenom jsem se tak podíval na kajčku, tam, fandila tam stála vedle a říkám, jdu do toho dál a vykopnul jsem proti servisu 180, šel jsem další kolo, hodil jsem 180 a už jsem se tak začal usmívat, říkám, já, já mají znovu ještě tu devítku. Hodil jsem ji 7.60, nedal jsem 57. o kousek ani triple deset, Ještě jsem se jedno kolo prokochal a pak jsem to jako dorazil. Takže pro mě úplně neskutečný jako závěr. A pak mi Adam hnedka říkal, ty, jsi tam dal tři, tři čtvrtí po sobě. říkám, no, já jsem věděl vodu, ani jsem to první jsem jako moc, moc nevynímal prostě v tom laufu. Ale samozřejmě za mě úplně, úplně super jako výkon. To není každý, každý zápas, aby se ti povedlo prostě zavřít třikrát ve čtvrtém kole. To je prostě, to jsou top šipky a škoda, že tam pak člověk dělá do toho ty chyby, že jsem tam, myslím, že ten lek na 2-2, že jsem, nebo jsem se tam motal asi dvě kola na W1, že jsem se tam nějak uvíznul, že jsem měl zavření z výšky, to jsem nedal a pak vlastně dvě kola další jsem ještě dovídal. Ten průměr na tenhle zápas tam mohl být klidně 105-108 a vůbec bych se tomu jako nedivil. Takže za mě super, já prostě já jsem byl v takový fazóně jakoby v plně klidový linii, že jsem prostě jenom mával tou rukou a fakt ta šedesátka tam prostě pořád padala i ten double byl docela solidní a v tomhle zápase to vlastně jakoby vygradovalo trošku. Na úplný závěr povídání s Karlem Sedláčkem pojďme na čtvrtfinálové utkání, protože Ono, výsledek 6-3 na první pohled vypadá velmi vyrovnaně, ale musíme si asi říct, že v jednu chvilku to dokonce bylo z tvého pohledu 0-5. Tak co si hráč vůbec řekne za takového stavu, protože najednou jako by se v to v tobě zlomilo, i když ty si i v těch předchozích lezích měl několik šancí, dostal se zblízko k double často, tak najednou tři legy za sebou a ještě, pokud si dobře pamatuju, tak si nezavřel 134. ve čtvrtém kole na snížení na 4-5 tak měnil jsi vůbec něco, nebo si prostě říkal, teď už nemám co ztratit, řežu to do terče a třeba předvedu nějaký monster obrat? Tak samozřejmě já jsem od začátku toho zápasu jsem tušil, že to bude těžký, zrovna jsem se utkal před třema týdnama v Anglii, kde vyhrál 6-4 taky ve skvělém zápase, ale říkal jsem si, pojď, když na stream, pojď prostě makej předveď se, a ne, nech si u za začátek, no tak samozřejmě najednou 4-0, no takže se říkal, je to normální, do toho 5-0 říkám výborně, tak tady opravdu už člověk jako nemá co ztratit, ale pravda je, že vlastně myslím, že v prvním legu jsem zavřel, já jsem 100 a minul jsem double 10 jednou šipkou a pak ve třetím legu jsem nebo ve čtvrtém legu jsem nedal dvě šipky na double 16, double 8, a to je prostě s takovým hráčem úplně, úplně katastrofický, protože ten to samozřejmě hnedka využívá. Nicméně já jsem i viděl, že on je trošku jakoby úplně jako naspídovaný a strašně, strašně takový, jako mě přišel i nervózní, jo, protože já když jsem něco hodil, tak on měl strašný problém, jako tam něco, když to hnedka nepodepsal, tak začal dělat i trošku chyby. Říkal jsem si, samozřejmě není co ztratit, takže dupej, dupej, povedla se mě krásná příprava, 165 na 40, to jsem zavřela, trošku jsem se o to odrazil a najednou jsem viděl, že on úplně jako chřadne, já jsem říkal, pojď to zkusit využít, to ještě není vůbec zahozený, když člověk prohrával 5-1 a najednou 5-2, 5-3 a říkám, pojď, ještě dáme brejček, budeš podávat, zkus to, škoda, nevyšla mě prostě 60, bulem jsem si připravil na těch 40 a rozpředtím po druhý zápase tam odhodil si dolů a, trefil 181 a a vlastně dovřel a vyhrál a po zápase mě říkal, že byl strašně nervózní a že byl strašně jako šťastný, že to, že to, že to dokázal. No a já jsem říkal, hele, jako super, ale prostě příště už jsem na, na řadě já a už ti to takhle jako, jako jednoduše nenechám. Takže samozřejmě mám ho velice rád, myslím si, že i on mě uznává, tak jsme prostě prohodili pár slov, popřál jsem mu hodně štěstí do dalšího kola a i když smutnej, tak najednou samozřejmě vnitřně spokojený, ale to mě začalo docházet až potom pozdější jako době, ale po tom zápase jsem byl samozřejmě naštvaný, protože jsem říkal ten začátek, prostě, který jsem si řekl, že mě nemá utýst, tak mě prostě utek a, a, prakticky bylo po zápase. Takže strašná škoda, ale, ale říkám super, super čtvrtfinále a, a věřím, že se o to odrazím a, a teď prostě hrát pravidelně ty druhý, třetí, čtvrtý kola takhle by bylo prostě fantastický. No já se k tomu jenom musím trošičku vrátit, nebo respektive musím se zastavit, protože, jak říkám, já jsem ten zápas už sledoval na streamu a ty si říkal, že rozdačal chřadnout, ale v podstatě to jeho chřednutí nastalo ve chvíli, kdy to bylo nějak 4-0, 5-0 pro něj. A já jsem viděl, že ty jsi tam v půlce legu, nebo jako jednu půlku legu, jak kdyby si vlastně už vypustil. Tam to vlastně, jako takhle, já ti to říkám z pohledu diváka, neříkám, že to tak bylo. A ty jsi tam v podstatě ty šipky začal tak jako odhazovat, že už vlastně jako je to prohraný, ale najednou to začalo lepit. A v tu chvíli on začal chřadnout a ty jsi to začal otáčet. Takže tohle byl z divánského hlediska strašně zajímavý moment. Škoda, že se to samozřejmě nepovedlo dotáhnout do konce, ale chci říct, že přestože to bylo 3-6, tak jste Karel hrál průměr 98, takže jako vlastně parádní hra, že jo? Na jednu stranu parádní hra, na druhou stranu samozřejmě říkám, ten zápas měl celou dobu pod kontrolou Rosa a ty jsi, nebo já jsem celou prostě dobu jako se snažil něco tam jako vymyslet dotáhnout. Ale máš přesně pravdu, že jsem v tu jednu chvíli jako si říkal, no jo, no, tak jako co, no, tak prohraješ, jakoby. Ale to je prostě, pak ta ruka zase, najednou jenom, jenom se mávala, šede, šede, něco, šede, šede, něco, říkám, no, je to, je to, to možný, je to prostě, člověk čím více soustředí, tak to tam jakoby nedávala, najednou prostě úplně povolíš ty koncentraci a a ta ruka zase prostě úplně to tam dává tak, jak má, takže to jsou prostě nevýdané věci, které ta mysl prostě dokáže vyprodukovat. A, a čím víc si prostě dokážeš potlačit a vypnout a necháš dělat práci jenom tu ruku, to tělo, jak to máš prostě za ty, v mém případě, za ty dlouhý let a prostě už naučený, tak se s tím nechá prostě něco dělat. Pak už je to věc toho štěstíčka, že ten double prostě trefíš nebo to dáš odrátek mimo, nebo trefíš sousední double nebo prostě nezavřeš, přehodíš se, to už je prostě takový ten detail, ale když necháš pracovat to tělo tak, jak ho tady trénuješ 27 nebo 26 let, tak to prostě by už někde jako mělo být vidět a já se cítím, jako od začátku tyhle sezony se cítím jako strašně dobře, už ty první turnaje, jako jsem si cítil, že mi to prostě jako chodí. Jo, jasně, zahraješ první kolo s, s Icemanem, ale 6-5 dělal chyby, já jsem je trestal. To dříve by člověk měl problém to prostě potrestat nebo ten lek zavřít a dneska vím, že už prostě přijdu na ten turnaj a už se tam dvě hodiny předem jako neklepu, že s někým budu hrát nebo nepůjdu. Dneska už si to vlastně naopak jako strašně užívám a a těším se na to, kdo tam vlastně přijde a kolikrát už je vidím, že ty hráči mají prostě v obavu jenom, že jdou hrát se mnou a když nevyprodukují prostě excelentní šipky, takže prostě jdou z kola ven. Takže na jednu stranu dobrý, že jsem se na sebe úplně takovýhle bič. Vy jste teďka třeba UK Open, co Roberto Owen, prostě co mu tam napadalo proti mě, to je prostě jenom na takový, jako, takový zasmání lehký a, a pogratulování a prostě člověk jde dál a vůbec se nad tím jako nemůže zamýšlet, protože to jsou věci, které se v těch šipkách samozřejmě stávají, ale já si prostě věřím čím dál tím víc a, a věřím, že to ještě bude jako strašně zajímavé, co se týče třeba karty a a tedy a tedy. Já teda, promiň, ještě do toho jednou skočím, Petře, omlouvám se, vím, že je to tvůj podcast, ale v tuhle chvíli to nebudu opět respektovat. A když Karel Sedláček nakousnul ten UK Open, tak já bych mu chtěl teďko veřejně pogratulovat za ten loňský UK Open, protože ano, Adam Gavla se dostal do semifinále, vyhrál pět zápasů, ale všechno se ztratilo právě tady tím jeho úspěchem a ztratilo se právě i to, že Karel Sedláček uhrál čtyři zápasy na UK Openu. Takže Karle, ode mě osobně obrovská gratulace, protože tohle ti ještě nikdo neřekl, všichni řešili Adama, ale tvůj výkon v loni byl taky skvělý, takže děkujeme. Moc děkuji, vážím si toho, ale máš přesně pravdu, ten, já jsem byl úplně, já jsem úplně šťastný, mě se konečně na tom UK Openu povedlo, vyhrát ten zápas, dostat se na ten zápas deseti, na deset vítězných legů a ještě prostě tam rozsekat Menzura, Suljeviče, Plně jsem byl nadšený. Zmizelo to pak ve stínu Adamového neskutečného výkonu, který tam prostě předváděl celý ten víkend. Ale za mě to byla obrovská spokojenost a věděl jsem, že na to, když navážu, tak prostě to zase pojede, pojede, pojede. Nicméně za lonskou sezonu já si myslím, že prohrál asi 12 zápasů nebo 13 zápasů 6-5 a, a od toho se všechno vlastně odvíjelo, jak účast na mistrovství světa, tak na ně, tak na Players Championship a podobně. Tam stačilo z těch 12 prohraných vyhrát 3 nebo 4 a už bych se třeba dostal na mistrovství a, a, už to mohlo být daleko daleko lepší, ale, ale to jsou jako dyš a prostě člověk samozřejmě o tom přemýšlí, tak to není tak důležité, je potřeba to hodit za hlavu a koukat se jenom dopředu a makat, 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 protože těch hráčů, který prostě chtějí vyhrát, je fakt 128 a když jdeš na start toho playerska, tak prostě 64 perfektní hráčů vypadne v prvním kole. To je prostě velká porce a a když nejseš mezi nima, tak jsi prostě šťastný. Musíš tam radovat za každou jednotlivou výhru a pokud možno navázat další a, a prostě makat, makat, makat. Petře, vracím ti tvůj podcast. <laughs> Dobře ty. Petře už to Karla, neuděláme si to příště jenom spolu, ten Petě tam dělá jen jako, takovou mluvu. <laughs> bylo by to nejlepší, on tady z překáží. <laughs> Já to jsem nechtěl úplně říct, no, ale... Dobře, je, je to řekni, je to řekni, teď už tady třeba není vůbec. Mně taky přijde, že nám vypad, ale ono to není naše. Ne, já jsem se jenom slumil, slumil, mikrofon, abych ho toho nekecel. Ne, dělám si <laughs> to tady srandu. Kluci, strašně rád jsem vás slyšel, pokecel jsem si s váma a je čas trénovat a sledovat premiéry. Mně se líbí, promiň, Karle, mně se líbí, jak vlastně, kromě toho, že jsme Petrovi ukradli podcast, tak ty si mu ukradl i ten závěr, rozloučíš se bez vyzvání, to je, to je skvělý tohle. No ale musíme to dělat častěji, no zkrátka, no. Je to super a prosím tě, když jsme u toho, posloucháš náš podcast, protože jinak vlastně ty si nakousnul to pěkné kuropění, ale jako pak, když ho neposloucháš, tak o něm nic nevíš, že? Prosím tě, já si myslím, že jsem všeho všudy viděl tak dva díly, nebo poslouchal dva díly. Což je teďka škoda, protože já si vás musím jako pustit ještě, ještě víc a víc dílů. A nekoukat na ptákoviny a poslouchat radši podcasty. Jak říká Karel Sedláček, slyšeli jste slovo zlýho kaj a zároveň slovo boží. A vzhledem k tomu, že tady Karel už se rozloučil za, za mě v podstatě a sám za sebe, tak Karle, i já ti tady ještě moc krát děkuji za to, že jsi na nás našel ve svém nabitém programu Čas. Já moc děkuju a ještě jednou všechny zdravím a doufám, že budou dále sledovat šipky, protože šipky jsou jeden z nejlíp prosperujících a útočných sportů. Za mě úplně prostě skvělý jak geniální a je to jak droga kdo jednou zkusí nechce jiná, je to prostě úžasný. Ale rozhodně ještě ne, pod, náš podcast nevypínejte, protože my jsme se sice rozloučili s Karlem Mirákem, ale pokračujeme dalšími turnaji, konkrétně tedy v dalším hodnocení už tedy jenom s Karlem Mirákem. Poté, co naším exkluzivním hostem byl Karel Sedláček, jsme tady už opět pouze v naší kuropějící dvojici s Karlem Mirákem. Karle, takže ještě jednou teď už tedy skutečně nám dvěma pěkné kuropení. Ano po roustění Petra Hajse můžeme pokračovat pěkným kuropěním pouze ve dvou. A můžeme to ukončit tam, kde jsme začali, tedy turnajem Players Championship 6, který vyhrál Dave Chisnall a upevnil si tak svoji pozici v nejlepší desítce hráčů právě z tituly z této kategorie. Je to v podstatě jenom další dílek do skládačky toho, že Dave Chisnell v momentě, kdy se hraje on the floor nebo na European Tour, tak je velmi často k neporažení, ale na velkých turnajích je z něho místo tedy Tigra pořádná kočička. Je to tak, ale zároveň bych ještě zmínil to, že on ve finále porazil Dirka van Dijvenbodeho, který nám poslední dobu také nepředváděl některé dobré šipky. A v podstatě jako on se dostal do finále, hrál dobře, ale úplně mu odešly 180 a on byl jedním z těch nejlepších hráčů této statistice. Nicméně možná je to i pro něj předzvěst lepších zítřků těm 180, já to možná řeknu hned, protože nějak na to tradičně zapomenu. Já jsem teďka narazil na velmi zajímavou statistiku, že Luke Humphrey směřuje za největším počtem 180 v jednom kalendářním roce. Že minulý rekord držíčka Michael van Herven 407 a Humphrey jich má teď už 151, respektive měl jich před začátkem dnešní premier league, kde už pár 180 přidal. Takže to je takové, než já bych to tradičně zapomenul, tak se raději, raději vymáčknu hned. A vrátím se o den zpátky v Hildesheimu, konkrétně na Players Championship 5, protože tam si opět po dlouhé době, po více než třech letech, mohli konečně nizozemští fanoušci opět zakřičet Barney Army. Ano, Barney Army a a, a vůbec. No, takže ano, <laughs> bylo to určitě velké překvapení, a nevím. No, já právě jsem si vzpomněl, když když jsem viděl tu výhru Barnevelda, tak jsem si vzpomněl na svá slova z jednoho z předchozích podcastů, kde jsme řešili, že se párny velice rychle opět dostal do top 32. A já jsem říkal, že je to pravděpodobně jeho strop. Tak možná i on poslouchá naše podcasty, to už takové kliše, které říkáme o všech hráčích. A chce nám dokázat, že tomu tak není a pokusí se tím žebříčkem stoupat výše. My samozřejmě doufáme, že se mu to podaří, přece jen velká legenda tohoto sportu. Pětinásobný mistr světa, ale znovu musíme dodat onu malou hvězdičku na konci této závorky, že je pouze jednou mistrem světa v PDC, byť tedy v legendárním finále v roce 2007 porazil Phila Taylora v legu náhle smrti. Ale to, jakým způsobem se Van Barneveld prezentoval v celém turnaji, bylo skutečně fenomenální. A důkazem je to hlavně to finále, kde porazil Stevena Buntinga poměrem 8-1. No a zároveň ještě v semifinále porazil Garyho Andersona a u něj bych se chtěl také na malou chvíli zastavit, když se na malou chvíli ještě vrátím zpátky k player Championship 6, protože on musel vzdát svůj zápas proti Martinu Schindlerovi v top 16 a to zásluhou zraněného ramena, což je zajímavé, protože o den dříve zahrál průměr téměř 114 v jednom zápase no a potom zastavil 3-3 v 16 na 6. Player's Championship, prostě přišel k Martinu Schindlerovi a On byl tedy trošku překvapený z toho, co se děje. Totiž Anderson mu toho zase tolik neřekl. Řekl: No, já končím, ukázal dvakrát na rameno a pak nějak jako odešel. Tak těžko říct, no, co, co, si, to, co si z toho vzít, protože jsme viděli, že zraněné rameno, jak u Michaela van Hervena, tak třeba u Dirka van byla velmi dlouhá rekonvalescence. Uvidíme, no. Každopádně Gary to vyřešil naprosto profesionálně, naprosto diplomaticky, bez nějakých obezliček. Prostě řekl, bolí mě to, hele, sorry, já jdu domů. A právě ty jsi mi, jste se o tom psali samozřejmě, ty jsi říkal moc toho, jako Šenderovi neřekl, ale tak jako, co víc by mu měl říkat prostě, no, tak už už jako to nefunguje ta ruka, tak já ho no. Je to pravda, ono, asi není úplně běžné, že bychom viděli to odstoupení v zápase šipek, například v tenise, tam je to úplně běžná záležitost, že jednoduše hráč přijde k síti a podá si, podá si roku s druhým. Ale marně vzpomínám, kdy jsem naposledy viděl, že by někdo musel odstoupit z utkání. No málo no se to stalo. Gerwin Price samozřejmě před pár playerskami odstoupil, že? To nemusíme chodit daleko. Betř. To je pravda, já spíš teď přemýšlím, jako že kvůli zranění, víš, kdy naposledy někdo odešel. Nevím, no tak kvůli toaletě odešel Simon Whitlock a ten zase přišel. <laughs> ten to stihno, Ale to je pravda, že tam to bylo vlastně jenom díky Hetovi, že jo? Kdyby Heta řekl, že nechce čekat, tak by musel Vytlok ten zápas vzdát, no. Tehdy. A nebo by se musel posrat. <laughs> nebo. To možná spíš by ten zápas vzdal asi. <laughs> Myslím si, že je teda Australan velký čaroděj, ale že by byl až tak velký čaroděj, to se jako nejsem úplně jistý. <laughs> jsem se konečně trefil, jsem ti vrátil ten roast. <laughs> Spíš Vytlokovi jsem ho vrátil. Ten... tak doufujeme, <laughs> A... že nás Vytlok poslouchá. Ano, pojďme se podívat teď ještě na jednu věc z hlediska turnaju Players Championship, protože já bych chtěl doplnit jednu věc ke Karlu Sedláčkovi a to, že on aktuálně je 35. na žebříčku Players Championship Finals, což je velmi solidní umístění a zároveň doplníme i to, že Adam Gavlas není daleko od postupu. On má aktuálně na 64. stále pouze jenom 500 liber ztrátu, což je velmi kvalitní pozice i pro českou jedničku a ještě poslední informace, a to je, že Karel Sedláček aktuálně na protur žebříčku by postupoval i na mistrovství světa. Tak že by po té roční pauze jsme se konečně zase dočkali, to je jedna otázka. Druhá otázka, co World Cup? Může to konečně být ten rok, kdy třeba Češi postoupí ze skupiny? No to už, myslím, řešili i kluci Karel s Adamem, už to probrali snad všichni, že prostě tam hlavně záleží na tom losu. No. Víme, že, víme, že dva nebo tři roky zpátky, tak Karel Sedláček s Adamem Gavlasem vypadli v prvním kole, ale hráli v podstatě úplně nejvyšší průměr ze všech, ale nestačili na Poláky. Takže já si myslím, že určitě to reálný je. Když se oběma klukům sejdou ty nejlepší šipky, které oba dva umí, tak nevidím důvod, proč by to nemělo vyjít. My v to samozřejmě doufáme, World Cup se odehraje na konci června 27. až 30. a to já už budu mít po státnicích určitě, což znamená, že to už si klidně společně natočíme a kdo ví, Třeba si zase pozveme jednoho z našich reprezentantů. Teď je teda na řadě Adam. Předpokládám. Takže uvidíme. Doufejme, že to bude samozřejmě úspěšné, stejně jako Karel Sedláček na 6. Players Championship. A myslím si, že s těmito turnaj bychom se mohli tím pádem definitivně rozloučit. No, ale ani zdaleka se neloučíme se dnešním vydáním podcastu, protože zamíříme do belgického věze, konkrétně na turnaj European Tour 1. No a tam jsme toho viděli hodně. Viděli jsme devítku, viděli jsme klasické debitové vítězství Luka Littlera, viděli jsme, že jakožto arrogantní blb vadí Rikardu Pětreckovi a <laughs> nevím co ještě, <laughs> tak pojďme postupně. První věc, asi musíme si říci, že turnaj byl bez české účasti, přesto, ale zajímavé hned od prvního kola, protože Luke Littler málem do finále vůbec nepostoupil. Jose de Souza měl dvě šipky na vítězství, sledoval si ten zápas prvního kola. Ten zápas jsem sledoval a musím se bez mučení přiznat, že jsem dokonce na tento zápas měl výjimečně vsazeno. Takže já jsem tekl a já jsem rozkousal gauč během toho zápasu, ale zaplať pán to vyšlo. No, já mám pocit, že Jose tam snad měl i nějaký match darts, ale pak si to hloupou chybou prostě pokazil. A zaplať pán Litter to urval. Ale co je zajímavé, že debit na European Tour devítka vítězství, debit na Player Championship devítka vítězství a debit na světové sérii devítka vítězství. Tohle jsou statistiky Luka Littlera. Co víc bych k tomu jako Petře měli dodávat ještě? No, začátek vždycky fantastický. Je pravda, že ty další turnaje už třeba tak veselé zatím nejsou, ale tak na European Tour jsme viděli jeden další, takže to, ale na Playerskách tam on teďka vlastně dvě nehrál, protože se soustředil na Premier League, kde mimochodem teď prohrál v prvním kole ve čtvrtfinále proti Michaelu Smithovi, ale k tomu se dostaneme ve speciálním dílu příští týden, takže Premier League teďka dejme na chviličku pryč. Mohu Petře otevřít konspirační okénko? Povídej, já se bojím. <laughs> Řekněme, že Luke Littler přišel do PDC, chce každý turnaj jednou vyhrát a pak ukončí kariéru. Ještě se ale musí stát světovou jedničkou. A no tak končí to... Jako když se mu podaří v letošním roce vyhrát všechny turnaje, čímž myslím majory, tak je to velmi pravděpodobné, že? Hmm, to je pravda, no. A tak na UK Open už neuspěl, to už měl první šanci a teď nevím, co čeká dál. Match play až? Asi až match play. Nebo Premier League vlastně ještě. Ano. Premier League, ale tam za první musí vůbec postoupit, což nebude tak jednoduché, jak to asi na první pohled vypadalo, ale je pravda, že potom teda ve finále čekám devítku a titul. No tak já taky říká, že dobrý, už jsme na stejné vlně, tak to, to, je dobrý. jestli, jestli je co víme, což je jako důležitý no, samozřejmě. Už konspirujeme stejně. To je, to je dobrá zpráva. Doufejme, že tedy potom přenechá místo Karlo Sedláčkovi, by taky mohl všechno ostatní vyhrát a taky se stal si tou to no to, to, A pak taky ukončil kariéru. <laughs> to taky doufám. A pak bude běhat i Ironman s ním Beatnem, že jo? <laughs> No, my jsme se dneska jak rozjeli, je večer, to jsme unavení. ale tímhle jsem, ti, prosím, tomu... tímhle jsem, ti, vlastně teď odpověděl na otázku, kterou si mi předtím položil, a já jsem ti tu odpověď neposkytnul. Když se ptali, jestli je to předzvěc, že Karel Sedláček v tomhle tom trendu bude pokračovat a že, že, opravdu jako stoupá, tak teď jsi na to vlastně odpověděl sám, jak to bude. Ano, tak, ale tak to je jenom kvůli konspiracím. Ono, no, jaká bude realita, na to si samozřejmě musíme počkat. Ale já bych se vrátil zpátky k Luku Litlerovi, protože to, že možná někomu vadí jeho chování, je taková běžná záležitost v šipkové komunitě, ale že by to někdo dal najevo přímo na sociálních sítích ze samotných hráčů, to už zas tak častý faktor nebyl. A to se stalo po semifinále mezi Littlerem a Pětreckem. Mimochodem, Ricardo Pětrecko nejdříve teda napsal, že Littlerovi řekl, že ho ta jeho arogance jednoho dne dožene, ale potom ten příspěvek smazal, nebo příběh, teď si myslí, co to konkrétně bylo. Ale těžko říct, no, myslíš si, že třeba Littler skutečně nám se dostává do takového módu, kdy už je možná až moc na hraně, nebo tobe to stále ještě nevadí? Já jsem trošku nerozhodný teďka v té situaci. No, já bych to řekl jednoduše, Luke Littler nám chervénovatí, ale ještě na to úplně nemá. Jako řeknu to naprosto otevřeně, Samozřejmě, nemůžeme říct, právě hrozně rád bych řekl, že nám ještě nic nepředved, což rozhodně teda v žádném případě není pravda, ale samozřejmě zdaleka toho nepředvedl tolik jako Michael van Herven. A to je taky věta, kterou jsem ještě neřekl, ale řekli ji už nějaký média za mě, že opravdu eh, oni se ptali Michaela van Hervena, jestli mu náhodou Luke Hitler nepřipomíná eh, sebe samého před těmi lety. A já si myslím, že trošku ano, to samozřejmě řekl i Michael van Kerven. A teď nám ho připomíná i tou svojí arogancí, na kterou zatím si myslím ještě úplně nemá nárok a já to chápu, protože tam vlastně ten moment, který my samozřejmě nevíme, co přesně se tam stalo, nebo jako víme, ale nevíme, co přesně Pětrečka tak jako rozohnilo, ale já si myslím, že to byl ten moment, kdy Pětrečko zavřel 80 bodů a zaradoval se, a v podstatě výraz Luka Littlera mluvil jasně, aby ses neposral. Jo? A, t, Ricardo Petričko to zaregistroval a podle mě tohle z toho úplně rozhodilo. Mimochodem, znova řeknu, v tomhle zápase jsem měl vsazeno, že Luke Littler hodí devítku. No, taky hodil až v tom následujícím. No, no, musíš počkat vždycky až na finále. Ale je pravda, že ono, ono to asi vychází jinak. Na, na World Series si hodil ve čtvrtfinále a na Playersku ani nevím, někdy ve třetím kole, co to je jedno to, si, to si nepamatuju, to bych jako upřímně lhal a to nerad, takže, takže, od toho raději odskočme rychle pryč. Ale finálový zápas, a myslím si, že je úplně jedno, jestli Luku Littlerovi fandíte, nefandíte, či my fandíme, nefandíme, tak se musíme shodnout, že to byla skutečně, já to nerad používám, to trošku kliše reklama na šipky, ale z obou stran, jak ze strany Littlera, tak ze strany Roba Krose, který já nevím, no, já ho pořád mám prostě zaškatulkovaného jako hráče, který není celý turnaj vidět a najednou si řekneš, hele, on je ve finále jako, a hraje tam sakra dobře. Tak, takže oba, opravdu velký kredit oběma hráčům, protože to, co předvedli, včetně devítky Luka Litlera, to bylo skutečně perfektní na úvod European Tour. Je to přesně tak, no, Rob Cross, jak si řekl, tak je takový nenápadný hráč, ale chtě nechtě stále je to mistr světa bývalý, stále těch titulů má na svém kontě spoustu. Oni jsme viděli, jak vyhrál dvě světové série po sobě a tak dále, takže myslím, že by se na ně opravdu nemělo zapomínat a taky, co chci znovu zdůraznit, rozhodně by se na ně nemělo sázet nebo proti němu, protože Rob Cross, já se omlouvám, já vážení přátelé, prozradím jednu věc. Já jdu za pár dní do podcastu na Tip Sport, tedy do Tipcastu, takže mám teďko tady ty sáskarské myšlenky v hlavě. A jednu z nich, kterou chci opět zdůraznit, je, že Rob Cross mi vždy dokázal pokazit jakýkoliv tiket, ať už jsem sadil proti němu, na něj, že budou 180, nebudou. No, takže nemělo by se na něj sázet a hlavně by se na něj nemělo zapomínat, protože já bych se nedivil, že by najednou držel eh, nad hlavou trofej Sida vedla a, a, my jsme jenom si říkali, hmm, Rob Cross tenhle turnaj hrál, No, to je pravda, no. asi, asi se to může stát jednoho dne. Já ještě k tomu doplním. Ty jsi říkal, Mistr světa, já určitě myslím si, že nesmí zapadnout, že vyhrál také World Match Play a zároveň ještě je dvojnásobným šampionem European Championship. Což hlavně, ta druh hlavně ten druhý turnaj, to druhé European Championship, bylo skutečně takové, že nikdo o něm dlouho nevěděl, najednou něco vyhrál, ale. Myslím si, že na Roba Crossa si jednoho dne uděláme nějaký speciál na Hero Hero, který bude mít tak čtyři a půl dne, protože jestli nebudeme povídat všechny tyhle ty i sáskarské neúspěchy, tak toho rozhodně zabereme hodně. Možná mám ještě jednu věc kluku Litlerovi, protože ten neměl jenom konflikt s Pětreckem, ale také s Krištofem Ratajským v rámci druhého kola, protože Krištof Ratajský se dvakrát nebo dokonce třikrát napil z jeho vody na jeho stolečku. A bylo to, je to vlastně dané tím, že teďka už nově hráči mají vlastně každý svůj, po tom, co byl covid, tak mají každý svůj stoleček a Ratajsky neujal Litlera úplně šťastným z toho, že mu tam několikrát upil z jeho vody. Litler tam potom úplně agresivně otevřel novou flašku. Já se přiznám, Petře, že tenhle zápas jsem z nějakého důvodu neviděl a tohle je pro mě novinka, takže jediný, co na to můžu říct, je dobře mu tak. No já jsem to jenom viděl někde na sítích. Jako Já jsem taky nezaregistroval v průběhu zápasu, jako, že bych sledoval, tyjo, kdo, kdo pije komu z jakého stolečku. To už jako, na to nemám mentální kapacitu. Tyjo. To by byla skvělá, skvělá scénka, protože mi to připomnělo teď v podstatě zápas mezi Mervinem Kingem a, a někým na, na European Tour. Nevím teď, kdo to byl, ale Mervin <laughs> King ne, neustále gestikuloval na zem že ten hráč prostě špatně obchází ten kobereček a že to je blbě, tak já bych jenom viděl toho Littlera, pokazuju na tu flašku a říkal, a tahle tvoje není, tady máš stoleček, vole. Jo, jo, já mám posled to zmínil dokonce na Pavel Korda v nějakém komentáři, že vlastně dříve, když byl ještě skleničky, tak Anderson si tam házel letku, aby si to všichni poznali, tak nemysleli, protože tam bude lepit nějaké jako vlastní samolepky, jako tohle moje flaška. Jasný, a Taylor byl naštvaný na Gernyho, že mu tu skleničku nedolil, že ho. jo? Jo, to, tak... to, je to, jsou, to jsou dneska fakt bizáry, ty. Máme ještě něco k European Tour, nebo budeme řešit, kdo pije z čí Já bych zůstal u těch flašek, to je přece zábavnější, jsme v podcastu, věď? Ano. No, a máme k tomu ještě něco? <laughs> As, asi ne, asi je to neperlivá voda, že? No, já mám pocit, že jo, já nevím, teda, jako, takhle, nevím, co mají na European Tour, na, na Premier League, že mají ty flašky, jako nějaký kovový nebo co to je, tak tam není vidět, co to je. To se musíme zeptat pak hráčů v Litně, necháš co, co to tam vlastně pijou. S nějakou ekologický. minerálku. Mm -hmm. S nějakou mm. minerálku, bych to viděl, no, že piju. Zeptáme se Roba krosa ten vždycky vypije vypije těch flašek hodně. Tak tento to je má, pravda, no. má zmapovaný. No, uh, pojďme k něčemu o něco v tomto případě více agresivnějšímu, a to konkrétně k tématu Adama Smetaníla, protože to je hráč, který na sebe upozornil ve velmi negativním světle. Anglický čipkař totiž na jednom z amatérských turnajů po prohře udeřil pěstí svého soupeře a vysloužil si za to suspendaci od tedy Dart's Regulation Authority, jestli to říkám správně, což vlastně nikdo nechápeme, co to vlastně ve finále znamená. Ale no, Měl jsi už někdy takhle jako pocit, že chceš někomu dát pěstí po zápase? Petře, Petře po každý je skoro. A nikdy jsem to neudělal. Každopádně teda nejde to tak dávno, co ruský šipkař Boris Kol Kolstov měl podobný incident. Nicméně jemu hraje do karet to, že nemá kartu. To je... To je krásná věta, co jsem teď poskládal. Věď. No, ale takže ano, zasloužil si suspendaci od té organizace, kterou si zmínil, o který nic nevíme, ale furt nevíme, co si vysloužil od PDC. No, takže to asi teprve uvidíme a poslední vyjádření, co jsem od nich čet, bylo, že se k tomu vyjádří. A to bylo všechno, že se k tomu postaví. Ale takhle, nikoho jsem nikdy pěstí neudeřil, jednou jsem při ligovém zápase zařval. A to bylo vlastně, to byl vrchol mojí agrese směrem k soupeři protože to, to, uděláme takový speciál taky na Hero Hero a tam vám povíme, co se, co se mi přihodilo. Ale udělal jsem tam čtyři body zase na té lize, takže asi dobrý. A nedostal si suspendaci, takže se ještě dopadl líp než smytnil. Přesně. No, jako obecně si myslím, že tohle téma je vlastně až jako nečekané. Že jsme vůbec jako nevěděli, že něco takového dokáže profesionální hráč předvést a na jednu stranu v podstatě Adam Smith měl, i trochu smůlu, protože na tom turnaji byla někde v horním rohu kamera, která to celé zachytila, protože kdyby se to stalo, a teď v podstatě můžu říct si třeba na českém poháru nějakém zápase, byť třeba i českému profesionálovi, tak je dost pravděpodobné, že prostě pokud by to nikdo nenatočil, tak by to byla argument proti argumentu a vlastně nic by z toho nebylo. No on to ještě ten Nil udělal naprosto cíleně, jako to nebyl nějaký, nějaký afekt nebo nějaký náhodný výbuch agrese. On si ještě v klidu odložil ty šipky a pak šel prostě po soupeři. Víš, že to nebylo, že by prostě najednou vybouch z ničeho nic, ale on přesně věděl, co jde udělat. Takže tohle je za mě vrchol hlouposti. Mm, to je pravda. No já vlastně vzpomínám na podobný, podobný incident mezi Jose Justiciou a Adrianem Luisem na Playersku. To už je taky relativně dávno, to už bylo kolik 4-5 let možná. A tam v podstatě je taky vlastně od toho, aby letěla nějaká pěst, zachraňovala až místní ochranka. No. no, tam ho Adrian chytil pod krkem. No. Mm, to už bylo velmi nepříjemné. Ono, je pravda, že v podstatě i tyhle ty věci dělají sice reklamu šipkám, ale asi ne úplně v tom nejlepším, nejlepším slova smyslu a je pravda, že pokud se šipky budou stále snažit zbavit se svého označení za hospodský sport, tak tohle to tomu v žádném případě nepřidá. To je pravda, ale přidá to našemu podcastu, protože je to pro nás zajímavé téma, že? Tomáš, absolutní pravdu. Myslím si, že tedy Adama Smita tímto můžeme uzavřít a na úplný závěr asi jenom v rychlosti připomeňme, že se v Německu hrála také Challenge Tour, ale z ní asi vypíchněme jenom jedno osmifinále víti sedláka, protože jinak a i když nás poslouchají hráči, kteří byli na Challenge Tour, tak doufám, že nám to prominou, ale děs bez hrůza. No, já už k tomu radši nic říkat nechci. Ale tak jako Vítěz v tom, v tom jednom turnaji nedopadl zase tak špatně, že jo, dokráčel do osmi finále, jestli se nepletu, takže vlastně aspoň, aspoň něco, ale jinak samozřejmě v rámci Challenge Tour to pro české barvy nebyl úplně vydařený víkend. My ale doufáme, že na dalších turnajích bude zase o něco veselý, bylo minimálně veselý na Player's Championship 6 a to tím pádem ještě jednou takto nadálku, děkujeme Karlu Sedláčkovi, že se k nám přidal a Myslím si, že takto to u toho můžeme ukončit, pokud zase nemáme ještě něco, na co já jsem tradičně zapomněl. No, máme toho spoustu. Já bych, Petře, jenom položil ti takovou řečnickou otázku, na kterou si sám odpovím, ale položím ji, abych trošku vygradoval tu napětí. Jestli pak víš, Petře, kdo nám vypadl 132? Ano, byl to Peter Pettigrew, tedy, pardon, Kim Heibrechts. A mezi tím nám Mike dekr, tím, že příčkem stále stoupá, už jsou od sebe pouze nějakých sedm příček, takže já doufám, že to Dekr nakonec dotáhne. A Petře, nemáš úplně pravdu v tom, že končíme, protože já jsem na začátku slíbil, že si ještě v rychlosti vysvětlíme ta pravidla European Tour. No v rychlosti je silné slovo. Já teda ještě předskočím, než půjdeme na, na, to rychlé European Tour. My jsme zapomněli trošku na skoka na týdne a na paráka týdne, takže já to to rychle vezmu na starosti. Skokanem týdne Danny Jansen, 26 pozic nahoru, velmi dobrá práce. A padákem týdne se stal také Zmec Patrik Gerec, který padl o 9 příček dolů. Mimochodem ještě musím zmínit jednu věc, která mě velmi příjemně, možná nepříjemně překvapila, asi záleží, jak si to vezmete, Dave Chisnou 6 na žebříčku, to je velmi tak je vlastně nenápadné, jak se tam dostal, ale je pravda, že mezi sedmým a aktuálně jedenáctým místem je nějakých 15 000 liber, takže tam se to bude asi velmi výrazně měnit. No a teď, Pojďme na formát European Tour. Mám to vzít na sebe já? Já jsem nějak zkusil vysvětlit asi v tři a půl hlasový zprávě. ano, Petře, ty si to mě vysvětloval v dlouhé hlasové zprávě, ještě si mi to dovysvětloval přes Messenger a tak dále a já taky už samozřejmě mám pocit, že to ovládám, ale pokupitelně opak je pravdou. Ono by to chtělo nějakou tabuli a v podstatě, když to takhle řekneme posluchačům, tak oni to stejně nepochopí, což se nemůžeme divit, takže by to chtělo vzít si tušku papír a malovat si schémata, jako má Andrej Babiš grafy, tak, tak prostě vytáhnu něco podobného a udělat si jakou myšlenkovou mapu, ale pokusíme se to pouze takto tedy hlasově dát srozumitelně dohromady. Tak uvidíme. Tak čtyři roky dělám audiokomentáře a zatím to je evidentně v pohodě, takže jako popis hlasem by nemusel být problém. Pojďme na to. Důležité je, že prvních 16 hráčů ze žebříčku Pro Tour Order of Merit postupuje automaticky do druhého kola. To je zatím velmi srozumitelné. Na tom se nic nemění. Ano. Od, od té, který bavíme se o tom, jakým způsobem se hráči nově kvalifikují na European Tour. Takže od toho předchozího formátu, té kvalifikace, se doteď nic nemění, protože první 16 z Pro Tour žebříčku je do druhého kola nasazena opatrně. Minulý rok to bylo jenom European Tour žebříček, takže i to se malinko změnilo. Minulý rok to bylo jenom European Tour, teď to je pro Tour, takže i z playersky. Takže drobná změna tam je. Ale ještě tohle to ještě jako myslím si, že zvládáme. To je Dobře, takže první 16. z Pro Tour je automaticky nasazena do druhého kola. Výborně, teď pojďme o toho jednoduššího. Dalších deset hráčů se kvalifikuje z držitelů karet. Další čtyři hráči se potom kvalifikují z národní kvalifikace, Jeden hráč ze série Nordic a Baltic a jeden hráč z východoevropské kvalifikace. Máme 32 hráčů, to je ještě dobře. Ovšem, pojďme ještě doplnit, že držitelé karet nesmí hrát národní kvalifikace. Ano, to je jaký důležitý. A teď pojďme teda na, to, na, ten, na tu poslední šestnáctku, která je teda jako pekelně složitá. A nastražte uši, tohle bude fakt náročný. Takže. Další jistotu postupu do prvního kola mají ti hráči, kteří jsou v hlavním žebříčku v 16, ale nejsou v 16 pro Tour Order of Merit. To znamená, že se žebříčkem pro Tour Order of Merit redukuje žebříček Order of Merit. V podstatě. No, jako takhle, já to vysadil na prvním turnaji. Nathan Espinol a Peter Wright nebyli v 16 pro Tour Order of Merit, ale jsou v 16 hlavního, tím pádem mají tu jistotu, že si zahrají první kolo European Tour. Myslím, že tam byl ještě jeden z těch hráčů, ale to se teď nejsem úplně jistý. Takže teďka máme další ty hráče a zbytek je ze zbytku pro Tour Order of Mary. Tam se vlastně on vezme ten zbytek od nějakého kolikátého, třeba 19. místo dál a jede se do té doby, než se doplní na finálních 48. Je to aspoň trochu jasný. <laughs> Možná bys to měl přece jen pod tento příspěvek nebo do podcastu rozepsat e, v nadpisu, ale tohle je třeba důvod, proč Kim Heibrecht nehrál tu European Tour v Belgii. Byl tam v pozici komentátora. A, pardon, Peter Pettigrew jsem chtěl říct. Byl tam v pozici komentátora. Protože nebyl na žebříčku DOF Merit do 16. Po redukci tím pro Tour žebříčkem, ve kterém taky nebyl do 16. A zároveň nesměl hrát národní kvalifikaci. Nevyhrál kvalifikaci držitelů karet. A proč to říkáme, vážení přátelé? Říkáme to proto, že jediná cesta pro Karla Sedláčka a Adama Gavlase, jak se kvalifikovat na pražskou zastávku European Tour do Letňan je prostřednictvím kvalifikace držitelů karet. Pakli, že by se jim tedy nějakým způsobem nepovedlo dostat se do první šestnáctky na protůr žebříčku. Nebo hlavním žebříčku, ale to by asi museli vyhrát téměř vlastně všechno, co teďka nás čeká. Ano, a teď ještě musíme vzít v potaz, kde nebo v jakém časovém úseku se ty žebříčky uh, jako zohledňují. Ono, vždycky je nějaký deadline, v tomhle případě, myslím, na další turnaj, to je 29. březen, což je příští pátek. A v tom se počítá minus rok, což znamená od 29. března 2023 do 29. března 2024. Vždycky tam je prostě rok uh, deadlineu od toho, kdy se hrála, nebo od té doby, rozumíš, když je deadline, tak rok předtím ten žebříček se počítá. Chápejš, rok předtím, jo. Jasně. Rok, rok, před jo. deadlinem turnaje Players Championship a European Union se sečtou, a z toho vyjde ta šestnáctka. Proto třeba Littler bude teďka hrát už pátou European Tour bez toho, aniž by musel hrát kvaldu, protože už je 16. A další zápasy už se nebudou hrát tím pádem, už ten deadline prostě by mohl být třeba dneska, protože žádný jiný playerskou se nehraje do té doby, než bude jako konec. počkej, rok, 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 teď si, to, teď si to trošku zkomplikoval. Prostě když to zjednodušíme, tak v podstatě plus minus se zohledňuje pro tour žebříček, CCA tři měsíce před tím konkrétním turnajem European Tour, respektive v podstatě odpovídá to té době, kdy se hrají ty kvalifikace držitelů karet, protože jinak by to nedávalo smysl, že? No, zhruba tak. V podstatě na Českou Evropě Tour se to uzavírá na konci srpna, myslím, že ten žebříček. Což znamená opravdu nějaký dva a půl měsíce předtím, no, to vychází. No, myslím si, že budeš muset jako nastřihat to, co jsem tady teďka řekl a pustit to v tom typcastu, protože jako to bude asi nejjednodušší. Já jsem, si to, já jsem si to, rozepsal no, a uvidíme. No, budu ti držet palce, jak to dopadne, pak si to poslechneme všichni. Děkuju. Tak ještě něco? Asi v podstatě jsme splnili všechno, co jsem slíbil, takže se můžeme rozloučit. Já teda ještě jednou připomenu, Vážení posluchači, budeme moc rádi, když si zapnete ten tipcast, který budu nahrávat příští týden, uvidíme, kdy vyjde. A ještě si udělám maličku reklamu. Od 1. dubna na vašich obrazovkách televize Prima můžete sledovat seriál Lež na pláži, což je ten seriál, který jsem točil v Chorvatsku a kvůli tomu jsem z Chorvatska dělal s Petrem Hajsem podcasty. Tak a já to ukončím krásně tím, že samozřejmě nás můžete oba sledovat na sociálních sítích, tedy jak Karel Jedák, tak Petr Hajs novinář. Zároveň nás můžete už teďka nově i odebírat na YouTube, sledovat na Spotify, nevím co ještě, můžeme všechno, všechno nějakým způsobem dát dohromady samozřejmě. Budeme rádi, pokud nás budete sledovat a samozřejmě pokud všechno dopadne jak má, tak si myslím, že i třeba na Nova Sport Openu, který se velmi rychle blíží za ty kolik půl roku, tak nás čeká nějaké vzájemné setkání. Stejně jako si myslím, že nás čeká vzájemné setkání v Letňanech, pokud bude vás dostatek a věřím, že vás bude dostatek. No a další díl příští čtvrtek dopoledne před dalším polovinou Euro pardon, nikoliv European Tour, už jsem z toho zmatený, jak máme jenom European Tour, před další polovinou Premier League, která se právě teď dohrává, takže další podcast za týden a prvního dubna už to bude rozhovor, tentokrát znovu prozradím s Michalem Ondem, máte se tedy na co těšit, je toho skutečně hodně v tuto chvíli už ale od nás všechno, mějte se krásně a v čistém středu zase brzy naslyšenou. Jestli jste dokončili poslech tohoto podcastu až sem, tak se s vámi rozloučím slovy George Nobla. Pěkné kuropění. Partnery podcastu Čistý střed jsou Wotadart, SKCZ a Vincent, šipky a šipkové příslušenství přesně pro tebe.